Krásný den, srdečně vás vítám na dnešním rozhovoru s autorkou knihy Noci mojí smrti Martou. Je to příběh ženy, která onemocněla akutní leukémií a úspěšně se uzdravila. A je to velice silný příběh, který jsme se rozhodli spolu s Martou s vámi dneska sdílet. Než tady Martu oficiálně přivítám, tak bych se vám ráda představila. Já jsem Katka Marišová a jsem lektorkou ženské cykličnosti, zdravého tance a pánevního dna. A ve své práci vlastně pomáhám ženám a dívkám naučit se lépe rozumět, cítit a respektovat naše ženské tělo a zamilovat si a využívat náš menstruační cyklus. A před časem se ke mně tahle knížka dostala a hluboce mě zasáhla jako všechny lidi, kteří se do ní začetli. Přečetla jsem ji jedním dechem, ani ne za jeden den. Přinesla mi spousta věcí a mimo jiné jsem si vlastně u mnoha pasáží říkala, že to je přesně to, co já se snažím vlastně učit na všech svých kurzech nebo ve svých knížkách, co se snažím já předávat ženám takovou velice jako jemnou a laskavou formou. A Marta to dostala v takové jako koncentrované, velmi intenzivní podobě. A má to prožité se ještě mnohem jakoby jinak a víc do hloubky, takže jsem se rozhodla jí pozvat k rozhovoru a mám velkou radost, že to pozvání přijala. Marti, ahoj, moc si vážím toho času, který se rozhodla nám věnovat. Bude to možná i jedno téma, kterého se dotkneme, protože vnímám, že ty už teďka jako velmi vážíš, čemu ten svůj čas věnuješ, takže díky, že jsi se rozhodla teďka tu hodinku věnovat nám. A poprosím tě, aby jsi si jenom krátce představila. Ahoj Kačí, děkuji moc za pozvání, obrovsky si toho cením. A představit se, já se tady asi zaseknu, protože já jsem Marta a mně to asi stačí. Super. Mně stačí, že jsem a u toho se vždycky úplně dojmu, že jsem tady jako člověk na tom světě a asi mi to stačí. Super, děkuji moc. Tak pojďme asi rovnou na to. My jsme obě připravené si na to posvítit, na to téma. Máme tady obě kapesničky, vám doporučuji, ať si je taky možná radši vezmete k sobě. A Marti, tak poprosím tě, aby si nám stručně vlastně řekla nebo pozdílela, co se tedy stalo před tím zhruba 2 roky. Co tě potkalo? Já jsem vždycky byla hodně aktivní a hodně energický člověk a pořád jsem někde cestovala, sportovala, mám 3 syny, takže i ta péče o ně jako byla dost záhul, a pořád je dost náročná a pořád jsem se snažila jako být co nejaktivnější, stihnout toho co nejvíc a pravidelně jsme v rámci těch našich sportovních aktivit jezdili na nějaký běžkařský kurz a tam jsem najednou zjistila, že nejsem tak rychlá jako vždycky, že ty lidi, kterým vždycky utíkám, tak mě najednou jako jim vůbec nestačím. A tak jsem si říkala, že jsem jako unavená a pak mě začaly pobolívat záda, tak jsem si říkala, dobrý, mám dovolenou, lehnu si. No a pak jsem zjistila, že už jako se ani z té postele nezvednu a že je mi tak špatně, že ani nedojdu k autu, aby mě někdo jako odvezl domů. Tak jsem si zavolala sanitku a to bylo všechno během 2-3 dnů tohle a sanitka mě dovezla do nemocnice. Já jsem si myslela, že mi dají fízák, odvezou mě domů a já to tam vyležím. A oni mi asi dali fízák, ale pak mě hned převeleli na jipku a tam mi během 10 minut řekli, že mám akutní leukemii a že musím úplně hned na chemoterapii, protože jinak bych jako nepřežila do zítřka. Takže to bylo úplně... Já jsem měla ten život vždycky velmi rychlej a tohle bylo tak jako, že to odpovídalo.
Dokážeš jakoby, nějak jako popsat, co v tady tu chvíli ti jako prolítne hlavou, nebo co bylo to první, když jsi tady tu zprávu jako slyšela, jestli nějak jsi to ještě vnímala, nebo už ti bylo tak zle, že vlastně už to ani nějak to... Ne, já jsem říkala, jako, že mě není tak zle. Já jsem neměla pocit, že by mi bylo tak zle, ale je fakt, že já jsem jako úplně nevnímala svoje tělo dlouhodobě. Mhm, Jak mhm, jsem byla zvyklá ho šroubovat jako daleko vysoko za jeho hranice, ale pamatuju si to, když mi to doktor říkal, vím, že jsem si jako uvědomila, že jsem vůbec netušila, že akutní leukemie existuje. Znala jsem chronickou, takovou tu klasickou, mhm, a o akutní jsem slyšela poprvé v životě, takže jsem vůbec jako ani jsem nevěděla, co si mám představit. Vůbec jsem mhm, si nedokázala jsem si vlastně nic představit. Myslím si, že je to dobře, protože bych se zbláznila strachy už jako v těch prvních 10 minutách. mhm, A jenom vlastně protože jsem vždycky jako víc tíhla k přírodní léčbě a mhm, e, tak jsem se zeptala, jestli mám nějakou jako alternativu, protože mhm, jsem si vždycky myslela, že jako každá nemoc jde vyléčit přírodně nebo mhm, nějakou změnou nastavení mysli, jakkoliv alternativně to prostě člověk chce vzít. Takže to jde. Tak jsem tomu věřila, pořád tomu teda věřím, ale když jsem se doktora zeptala, jestli mám nějakou alternativu, tak říkal určitě jo, můžete se zavolat na městský úřad a domluvit si pohřeb na příští víkend. A tím mě jako naprosto srovnal, že jsem přestala mhm, přemýšlet o tom, mhm, co by mohlo být a prostě jsem uh, začala poslouchat. mhm, mhm. Um, takže ty jsi jako dozvěděla jsi nějakou diagnózu, kterou si vlastně přesně nevěděla, co je. Mm-hmm. Ale co mi přijde zajímavé, že jsi vlastně nezačala potom pídit dál, jak popisuješ Mm. ty knížce, že jsi vlastně rozhodla, že si nebudeš jako googlit všechny příběhy a všechny jako procenta a tak, ale rozhodla se jít jinou cestou. Um, Respektive, jako nevím, jestli tam bylo to vědomé rozhodnutí, ale No tak já nějak... právě ti do toho chci skočit. Já jsem Hmm, se nerozhodla, já vůbec nevím, jasně. proč jsem to udělala. Hmm, Když mě pak převezli na hematologickou kliniku, kde se tohle léčí, a dělali mi odběr kostní dřeně, aby zjistili, který typ mám, protože těch akutních leukemií je 60, možná víc typů a každý se jinak léčí, každý má jiný prognózy, jiný pravděpodobnosti přežití. A tak mi přišla za mnou ta doktorka, aby mi řekla, který typ mám a já jsem jí zastavila, říkám, vůbec mi to neříkejte, já to jako vědět nechci. Já nechci, abych to přesně já googlila, nechci, aby to moji blízký googlili, protože by prostě byli v šíleném strachu a ten hmm, strach by pak přenášeli na mě a já bych to jako nevydržela fyzicky. hmm, A hmm, tak se mi jenom říká, řekněte mi, jestli to jediný člověk na světě přežil, jestli tady z té diagnozy někdo vylezl zdravej, tak to je možný a v tom případě to můžu dokázat i já a já to dokážu. A to hmm, vlastně bylo celý a já jsem celý měsíc, přes měsíc jsem byla v té nemocnici, jsem tu diagnozu vůbec neznala. hmm. Takže ještě teď ji nedokážu úplně vyslovit, oni mají dlouhý názvy, Mhm. ale už vím, už jsem si o ní něco četla, ale pořád jsem si ty statistiky nečetla. Takže to bylo nějaký vnitřní takový vedení, který prostě tě jako postrčilo tady tím směrem. Vnímala jsi tohleto předtím vlastně, než se tohleto stalo, jako tu nějakou tu svoji vnitřní intuici? Řídila jsi si ji předtím ve svém životě, nebo to bylo něco jako novýho pro tebe? Já jsem vůbec intuici no, neměla, jako málo kdy, hodně málo kdy jsem ji cítila, vnímala a řídila jsem se podle ní, ale tady vlastně, jak, když mě dovezli do nemocnice, tak mi ještě bylo dobře, ale ono to opravdu šlo hodně, hodně rychle Hmm. dolů, že? Hmm. Mm, že mi bylo hůř a hůř a já už jsem pak jako neměla sílu vůbec přemýšlet, neměla jsem sílu vymýšlet, co udělám, komu napíšu, nebo jak se zachovám. A najednou jsem jednala asi teda čistě intuitivně Hmm. a krom toho, že třeba jsem si nenechala říct tu diagnózu, tak jsem i zakázala lidem jako z mýho okolí, který se to dozvěděli, ptali se, co mi je. Já jsem říkala, hele, nemám na to energii vůbec, a zeptejte se, kde chcete. Tady jsou 3 lidi, kteří ví, co mi je. Můžete se jich zeptat, nebo se jich neptejte, je mi to šumák, ale já tím nebudu plýtvat energii. A měla jsem takhle jednu zprávu, kterou jsem jako rozesílala, když jsem měla sílu.
A ještě jsem jim tam říkala, hlavně mi nepište žádný jako smutný, ošklivý zprávy. Prostě nechci zamračený smajlíky a ježiš, to je mi líto, Marti, a to se nemělo stát vůbec. Jakože pokud máte potřebu mi tohle psát, tak prostě si mě vymažte. A já takovýhle zprávy dostávat nechci. Já chci jenom prostě příjemný, hezký. A, a myslím, že to taky jako ohromně pomohlo. To, že jsem to takhle jako odfiltrovala, to okolí jednak, a jednak, že jsem si to nevyčítala. To pro mě bylo jako Mm. zajímavý, že Mhm. prostě řeknu blízkým kamarádům, dělejte si, co chcete, zjistěte si to, kde chcete, a vůbec mi to jako vůči nim nebylo hloupý, protože jsem věděla, že tu energii prostě nemám. Já jsem neměla ani jako ždíbet energie navíc. Takže jsem veškerou soustředila jenom pro sebe. A to bylo pro mě teda úplně nové. To je, jako nežila jsi to předtím takhle. Mm-mm. Mm. Mm. No, to je taková jako dost jako běžná věc, že vlastně nejsme zvyklí dávat sami sebe na první místo a nikdy nás to nikdo jako neučil a docházíme k tomu jako různými cestami, někdy takhle až jako dramatickými. Ale no, jako je to základ, no. A jako dobře se to, že jo, teď se o tom furt mluví, ale pak ta realita, když to člověk takhle jako ty zažije na vlastní kůži, tak je ještě jako jiná. Um, jako děkuji, že tohleto zmiňuješ. Já jedna z těch otázek, na kterou jsem myslela, tak právě bylo, když se tohleto nám stane v našem okolí, a jsme na té straně jako druhé toho, kdo teda neonemocněl, ale kdo je nějak jako spřízněný s tím nemocným, tak jak ho můžeme vlastně podpořit na té jeho cestě za tím uzdravením. Jak mu můžeme pomoci. To vlastně ty Já tehdy asi s tím, od toho okolí jako potřebovala, aby ti nějak jakoby dodali, co si oni potřeba, aby tě podpořili, jak tě mohli podpořit. já jako netroufám si vůbec generalizovat, jo. Mm. Pořád mluvím o své zkušenosti a chápu, že člověk s úplně stejným typem nemoci může mít diametrálně jinou zkušenost a jiný Mm. potřeby. Mm. Pro mě to bylo hlavně ta podpora a ta pozitivní motivace, když to řeknu. Mm. Eh, Pamatuju si, když mi třeba brácha do nemocnice psal, že když mluvil s doktorem a že doktor mu řekl, že to přežiju 100%. Tak takováhle Mm. zpráva byla Mm. pro mě úplně uh, neskutečná, neskutečně mě jako povzbudila, vystřelila, jako dala mi hrozně moc naděje. A pak jsem si zpětně říkala, i kdyby to nebyla pravda, i kdyby to ten Mm. doktor neřekl, nebo ten brácha s tím nemluvil, tak Jasně. mě to udělalo jako Mm. ohromně dobře a ohromně mi to pomohlo si myslím jako psychicky zase uh, doplnit další síly jako na ty další nepříjemnosti. Jo. Takže Mhm. když mi tam třeba, já jsem měla asi 5 blízkých, který se mnou komunikovali, a když mi vždycky ráno napsali, jako že ten den zvládnu, že jsou přesvědčení o tom, že tady budu i jako zítra, tak to pro mě bylo nejsilnější. Takže si myslím, že takováhle jako podpora a potom asi tolerance Mm. velká, Mm. Mm. protože to, že se ten nemocný člověk najednou chová úplně jinak. Mm. Uh, Chová se extrémně sobecky Mhm. a nemá ani sílu to tomu okolí vysvětlit, Mm. tak vlastně to, že toto okolí toleruje, respektuje a že i přesto prostě ho dokáže podporovat, tak, tak to je taky obrovský. Mhm. To je další jako hrozně důležitá věc, co zmiňuješ, že jako si říct, že jsi vlastně najednou byla schopná říct o tu pomoc. Což je taky taková jako věc, co moc jako neumíme, že jo. Všechno to zvládnu a tak. To děláme jako většina z nás. A, ale jako není to potřeba, no. Nemusíme být na to vždycky jako sami. No, A nemusíme a ani to nejde. Jako já bych tady, kdybych na tohle byla sama, tak už si tady nepovídáme. mm,
Ty zmínila jsi, že máš 3 děti, jak jsou starý, nebo jak byly tehdy starý? Tehdy byly 9, 11, 13 kluci. Mhm. A ty jsi žila, Promiň, to teď ono to zastavila. vypadlo, dobrý. A ty jsi s nima žila sama, jestli jsem to dobře pochopila? Jo. Jsme se rozvedli, jako s manželem jsme nebydleli už pár let a Mhm. měsíc předtím, než jsem jela do nemocnice, nás Aha, rozvedli. aha. Tak co bylo teda s dětma tady? Kdo se o ně staral v té době? No vlastně mý rodiče se Mhm. prakticky nastěhovali k nám domů a vlastně všechnu tu starost a péči oni převzali, takže to je rozhovor, viď? No, jako... Já jsem vlastně v rámci toho mýho sobectví, já jsem se ani nestarala o to, co s nima je. Jo. Jako, Mm. samozřejmě je mi to teď zpětně hloupý přiznat, úplně nejsem na to pyšná, ale vím, že tehdy jsem to jako nemohla jsem jinak, jo. To jinak nešlo prostě, když jsem chtěla přežít. Ale vůbec jsem se o to nestarala a nemusela jsem vlastně díky těm rodičům, Mm. protože začali tady bydlet, táta teda dojížděl do práce ještě, přestože oběma už bylo 70, tak měli Mm. najednou jako na Mm. zádech starost toho 3 předpubertální kluky Mm. a, a byli skvělí, jako všichni, jo, že naši i napsali do škol Mm. maily, co se mnou děje, aby to učitelé věděli a aby mě úplně vyřadili z nějakých mailových komunikací, abych jako nebyla zatěžovaná tím, že nevím, v jedné škole jsou vši a druhý syn má náběh na třídní dudku a takový. Takže vlastně mamka tam dala jako kontakt sebe. Mm. Taky to pro ní muselo být obrovsky těžký. Mm. No, tady to sobectví, co zmiňuješ, mě to přišlo v té knižce jako hrozně zajímavý. A pak se mi strašně líbilo, jak tam popisuješ, že ty si chtěla jako přežít, ale chtěla si přežít jako kvůli sobě. Ne kvůli tady těm 3 dětem, co máš, ne kvůli rodičům, ale fakt, že si cítila, že chceš jako žít jako kvůli sobě. A to je teda taky něco, co jako přišlo až skrze tu nemoc? Jako to není něco, co jsi žila předtím? Já jsem předtím byla si myslím poměrně typická paní, která se rozdá pro všechny ostatní a Mhm. sedře se pro děti a nebo pro manžela, nebo dělá to, co jako si myslí, že bude vyhovovat okolí, aby nevím, byla oblíbená nebo úspěšná, cokoliv. Takže tady to rozhodně jsem neměla naučený a, a bylo to i pro mě vlastně jako velikánský překvapení. Jo. Já jsem tam měla v té nemocnici moment, kdy už jsem to zabalila a Mhm. jsem myslela, že už nemám jako že už prostě nemám sílu, jsem byla na nějakém vyšetření a věděla jsem, že prostě mě tam položili na to lehátko a já už jsem pak v sobě nenašla sílu jako při představě, že se mám zvednout potom, nebo že oni mě zvednou a někam jako dovezou zpátky do té postele. Jsem si říkala, prostě tohle je konečná, tady na tom místě a končím a už nemám ani sílu bojovat, nemám sílu to zkoušet, nemám sílu jako, nebo chtít zvednout tu ruku a nějak se jako pohnout. A tak tam jsem ležela, jenom jsem si říkala, eh, že, že jsem vlastně zvědavá, jako kolik toho času tady ještě mám a tak jsem jako pro sebe typovala, že to budou třeba 3, 4 nádechy a, Mhm. a že pak už bude konec. Mhm. A tak jsem jenom jako tam ležela, počítala ty nádechy nebo vnímala je a potom zpětně vlastně jsem taky byla obrovsky překvapená, že ani tam, když už jsem jako pro sebe, já jsem to věděla, že končím, že tam mám pár vteřin nebo minut možná, takže jsem si ani na ty děti nespomněla. Tak se zase stydím. Ale, ale bylo to tak, no. Vůbec, jako ani jsem si neřekla, oni mi pak lidi říkali, to asi byla ohromná motivace, jako chtít přežít, když tady máš jako 3 děti. No tak, tak to je ohromný, pak říct, ale já jsem se na ně ani nespomněla. No, no.
Je to něco, co si jakoby neseš teďka i dál, nebo se zvrátila jako do těch původních kolejí a zase už děláš pro ně první, poslední a možná jo, možná děláš, ale máš tam jako teďka i sebe, nebo jak to teda teďka máš? Mhm. Jo. Mm. Jako, myslím, že se nikdy nevrátím do toho, abych prostě tak brutálně překračovala svoje hranice. Mm. Zároveň pořád jsou moje děti a teď už zase mám sílu, takže teďka už vím, že když můžu a chci jim vyhovět, tak to moc ráda udělám, ale Mm. pořád je tam ta první kontrolní jako otázka pro mě, jestli tohle Mm. opravdu chci dělat. A Mm. není to vlastně v souvislosti s těma dětma, je to v souvislosti s čímkoliv, Mm. s kýmkoliv. Vlastně, že Mm. když mě někdo zeptá, Martin, můžeš něco? Tak Aha. já, jí by mi naběhlo, jasně můžu, já se tady kvůli tobě jako přetrhnu a udělám přesně první, poslední, bez ohledu na to, jak jsem vyčerpaná a unavená, protože můžu. A teďka se mě někdo zeptá, můžeš, prosím tě, a já si to v duchu přeložím, chceš. A podle toho si to Mm. vyhodnocuji, jestli já opravdu jako to chci udělat. A nemyslím si, že by ze mě byl nějaký jako extrémní sobec najednou, že by jako bylo pro okolí těžko snesitelný se mnou jako vyjít. Že si myslím, že to mám teď jako poměrně zdravě nastavené. Super. A to mě přivádí i na to téma, který už jsme zmínili v tom úvodu, že člověk začne třeba jako jinak hospodařit s tím svým časem. Já jsem tohle jako pocítila zase teda úplně jako na jiný úrovni samozřejmě než ty, ale když jsem před 2 lety oslavila 40. narozeniny, tak to byla jedna z věcí, které to přineslo, že vlastně od té doby jako velmi zvažuju vlastně komu a čemu ten svůj čas věnuju. A prostě, a už přesně, jakoby umím říkat to ne a prostě jsou lidi a jsou vlastně nějaké jako činnosti nebo oblasti, kam už vlastně tu svoji energii a ten svůj čas jako nechci investovat a nestydím se za to. Mhm. Mm. Jo, to je důležité to, co jsi řekla nakonec. Nestydím se za to, protože já si Mm. myslím, že to jsem jako vnímala i dřív, že třeba tohle nechci dělat, ale přišlo by mi to blbý prostě, nevím, tady Mm. s takovou setce něco nepomoc, když přece já můžu. A teďka Mm. už opravdu se nestydím za to, když jí řeknu ne, promiň, Mm. protože já jsem pro sebe na prvním místě. A Mm. nevím, jestli to úplně souvisí s tím časem, ten já vnímám zase trošku jinak, Mm. to, že vlastně nemám nekonečno tady v tom Mm. životě, ale že ani nechci říct, že ten můj čas je omezený, protože já mám pořád pocit, jako, že mám úplně všechen čas tím, že jsem teď tady, tak mám tenhle okamžik a prostě víc tady není, víc času tady v téhle minutě není, tak nevím, co bych mohla chtít víc. Ale zároveň si jako velmi uvědomuju, že nemusím mít zítřek, nebo za týden to tady pro mě už nemusí být. Mm. A protože toho jsem se taky hodně jako bála v té nemocnici, že jsem nevěděla, jestli se z ní ještě dostanu, jestli vůbec někdy jako půjdu ven, takže teď, když Mm. prší, tak já jsem ráda, že můžu jít venku, že na mě prší, protože prostě ne každý to má, ne na každýho prší. Někdo leží přikurtovaný v nemocnici a nebo jenom sedí doma a nemůže vyjít ven prostě. Mm. Jak dlouho jsi vlastně byla v té nemocnici? 5 týdnů. Mm. A to je podle statistik, to je optimální čas tady při tom typu té leukemie. Aha. Tím, že tahle leukemie je možná atypická nebo výjimečná tím, že nepotřebuje transplantaci kostní dřeně. Je to Mhm. Mhm. jediný z těch Mhm. 60 typů, takže já jsem měla jako neskutečnou kliku úplně. Já jsem to fakt vyhrála. Jo. Mhm. A akorát teda říkají, že se to dá vyléčit jenom chemoterapií, která je obden, takže Mhm. nářez. Mhm. A je jako nesmírně těžký přežít prvních 14 dní. A že když se to člověku povede, tak pak už Mhm. vlastně se to zlepšuje a má výborný prognózy, nevím jaký, ale prostě výborně říkali. Dokázala bys nějak shrnout, co ti teda pomohlo přežít těch prvních 14 dní? Oj, no to si myslím, že uh, to, že jsem se uzavřela do sebe, vůbec jsem Mhm. se nezajímala o to okolí, co si myslí, co dělá a
Jenom jsem vlastně přijímala tu pomoc, když mi tam buď mě Mhm. psali, že to jako zvládnu, že to přežiju, anebo i mi spousta lidí posílala nějaký léčení energetický, Mhm. terapie, o kterých jsem často ani nevěděla, já jsem k ním dávala svolení, ale Mhm. prostě nevnímala jsem to, jenom jsem za to prostě byla ráda. A a jinak já jsem měla pocit, že jsem nedělala nic těch 14 dní. Jsem jenom ležela a čekala, jestli jako přežiju tuhle Mhm. minutu a pak jestli přežiju další. A pak jednou za den vždycky ráno jsem napsala SMS-ku, jakože hurá, je úterý a já ještě žiju, nebo že žiju a věřila jsem, že to jako z toho pochopí, že je dobrý, že jsem zvládla další noc a že teď teda musím zvládnout další den a jinak jsem jako nedělala vůbec nic. Tohle zabralo veškerý čas. Jasně. A do toho teda samozřejmě jeli veškerý ty jako lékařský procesy a procedury a tak, to zase jako Jo, to asi jo. aby si posluchači nemysleli, že to bylo jenom to, ale jako Ne, to byla, nebylo, že bych tam jenom ležela, oni se mnou jako byla dělali tam i ta podpora, věcí. jasně. Co mi taky přišlo jako zajímavý, jak si, teď to řeknu jako vošklivě, ale jako odřízla ty rodiče. A mně se hrozně líbilo, jak se tam popisovala, nebo nejenom ty rodiče, ale i třeba většinu kamarádů, že se vlastně jako bála, že ten jejich strach by se na tebe jako přenášel a škodil by ti. A já jsem tohleto nedávno vlastně zažila se svojí tchýní, která taky nějak jako onemocněla a právě se rozhodla to neříct svým dětem. A mě jako první mi naskočilo, jako jak to, jako ty děti mají přece právo na to, aby věděli, co s tou mámou je, a tak. A ona mi přesně jakoby řekla tady ten argument. A tehdy mě to došlo, jsem říkala, aha, tak ono to není jakoby z toho důvodu, že já se snažím ochránit ty svoje Mhm. blízké a neřeknu jim, co se mnou je, ale já tím chráním sebe. A to mi přijde jako super, že to takhle člověk jako zavnímá a realizuje. To mi teď díky tobě teda došlo, že já jsem vždycky, když příbuzní byli třeba nemocní a nechtěli to říct rodičům nebo dalším příbuzným, já jsem si říkala, jak jim to můžou neříct, teď je to jako vlastně sobecký. Ale oni to asi potřebovali, protože jinak by tady byly o polovinu kratší dobu. No, Hmm. to je zajímavý. A současně je to i taková asi, jako nevím, útěcha, nebo chcem to tady takhle jakoby zmínit, pokud jste právě na té straně, že vám to je odpíráno, nějaká informace, nebo tak, že to neznamená, že jste jako selhali jako rodiče, jako děti, jako partneři, ale vnímejte to tak, že prostě ten člověk to tak cítí, že je to to, co potřebuje Jo, že uh, potřebuje tu podporu teď jinou formou, no. v jiné formě. No. A Takže vlastně ta největší podpora třeba tehdy od té tvý mámy, kromě toho, že samozřejmě se ti starala o děti a domácnost a všechno, byla i v tom, že vlastně byla schopná pustit tu takovou tu přímou kontrolu nad tím svým dítětem, nebo protože já jako si já, jako, no, no, zpětně já si vůbec nedokážu představit, jak no, tohle tak, ale jak jsem to po ní mohla chtít, jo. Já jsem ani mm, vlastně rodičům nedala to povolení komunikovat s doktorama, jo. mm, mm, Protože mm, tam chtějí heslo, aby věděli, kdo volá, že mu můžou říct mm, informace. A já jsem tady na to vybrala svého bratra, mm, protože prostě jsem se třeba bála ze začátku, že to, že nechci vědět tu svoji diagnózu, tak že jsem se bála, že by to rodiče nerespektovali, že by byli zvědaví, prostě mm, co se s tím jasně, dítě děje a chtějí se ptát, jenomže pak jsem si hned představila, jak přesně si čtou někde na Wikipedii, jak to dopadá jasně, a, že bych pak z té naší komunikace vzájemný cítila ten jejich hrozný strach. mm, Takže vlastně jsem jim řekla, že chci omezit komunikaci. A oni to opravdu udělali. mm, Jako psali mi, ale nepsali mi 3krát denně. jasně, A byli tam pak i na návštěvě. A, a jako paradoxní na tom je, že potom, když mě už bylo trošku líp, tak já jsem jako koukala na ten mobil, říkám, ale tady kamarádi mi píšou a rodiče ne. A ještě jsem jim volala a nadávala, jakože proč mi ani nenapíšou, jo. Prostě, no, jasně, další okamžik, na který nejsem pyšná, ale prostě to tak bylo, no tak už jsem se jim no, omluvila jasně. asi kolikrát, doufám.
Takže jsi přenesla přes tady ty 2 týdny, které teda bývají jako zásadní a co bylo pak, co jako bylo ty další týdny v té nemocnici a asi i No, po tom propuštění. jako podle toho, co mi říkali doktoři, že bude, tak jsem si představila, že tam budu ležet s novinama na klíně nebo s knížkou, občas kouknu na televizi a za 3 týdny půjdu domů. Aha. A já jsem měla jako poměrně hodně vedlejších příznaků nebo reakcí na tu i nemoc, i léčbu. Takže Hmm. já jsem tam jako většinu času ležela a brečela bolestí, případně Hmm. řvala bolestí, když to jako bolelo hodně. A uh, nic, nic jiného jsem vlastně nedělala. A potom akorát jsem tam vnímala změnu, když už jsem jako začala přemýšlet a ta bolest se asi trošku jako zmenšila, že už jsem měla prostě chvíle, kdy jsem byla schopná jako zapojit i hlavu a přemýšlet, co bylo, co bude. A v tu chvíli mám pocit, že ono to asi bylo pořád, ale že jsem to začala vnímat, že tam začal chodit ten můj doktor a dělat další a další vyšetření, protože právě kvůli těm různým příznakům. Takže mě neustále jednak jako fyzicky trápily, když to řeknu hodně, Hmm. hodně husej, Hmm. ale mě to jako hrozně bolelo. Já jsem měla rozsekaný úplně celé tělo a každá Hmm. další prostě injekce nebo odběr čehokoliv, tak byl jako extrémně nepříjemný. A pak to byl obrovský strach, protože ten doktor vždycky přišel a říkal, víte, jak jsme vám říkali, že máte ty 2 místa krvácení na mozku, tak my musíme udělat, nevím, rezonanci, aby jsme zjistili, jestli se vám ta rakovina nerozšířila ještě tam. Takže pozítří jdete na rezonanci a pak budeme 3 dny čekat na výsledky. A tohle přišel jeden den. Za 3 dny, mezi tím, než tady to celé proběhlo, tak přišel, že zase potřebují zjistit, jestli to není v páteři, že budou dělat lumbálku a zase další bolest a další stres. A já jsem tam jen tak jako ležela v té posteli. Říkala jsem si, že to jako člověk nemá šanci uh, vydržet jako vůbec ten Hmm. nápor toho strachu. A Hmm. začala jsem utíkat do svých představ. Hmm. A protože jsem zjistila, že když si jako představuju ten výsledek a on je Hmm. hezký, takže je mi v tom hezky. Jo. Takže Hmm. když tady to doktor řekl, a já už jsem mu to i říkala, hele, tady ty testy dělat nemusíte, ono to bude dobrý. Tak on se vždycky smál a říkal, já vím, že vy to víte, ale já to potřebuji vidět prostě na papíře a v počítači. Hmm. Ale takže takhle jako jsme tam spolu vždycky hráli, ale jinak já jsem, kdykoliv na mě padl ten strach, nebo jsem si Hmm. vzpomněla na to, že musím jít tam na nějaké vyšetření, tak jsem si lehla, zavřela jsem oči a teď jsem si představila, jak už je dávno po všem, jak je třeba za týden. Hmm. A já tam ležím tady v té samé posteli, najednou přijde doktor na vizitu, směje se úplně od ucha k uchu, mává tam tím svým papírem, který potřeboval a říká, máme ty výsledky a je to všechno úplně skvělý a je to čistý a někam se vám to nerozlezlo. A tady do toho jsem lezla furt do té představy. Jo. Sestřičky mi tam gratulovaly, doktor tam skákal ke stropu a mně v tom bylo dobře, takže já jsem si to tam dělala pořád. A na každý to vyšetření vlastně. A pak jsem jako zjistila, že ono se to plní. Že, Hmm. že věřím tomu, že jsem to jako tím, že jsem to dělala jsem to teda jenom pro ten svůj aktuální pocit, ale díky tomu se to pak jako úplně potisklo do té reality. Takže pak opravdu doktor přišel, neskákal ke stropu, dobře, ale, ale mával tam tím papírem a říkal, že je to všechno dobrý. A, Hmm. a po dalším vyšetření zase. A, a to bylo neskutečný, nádherný a já jsem to pak vlastně jako úplně mimo děk, asi než jsem si to uvědomila. Já jsem si jako první, co jsem si uvědomila, bylo, že v těch představách je mi dobře. Tak jsem Hmm. si říkala, OK, i když mě třeba už pouštěli domů vlastně a byla jsem zdravá, měla jsem čistý výsledky, tak pořád jako ta zdravá Marta nebyla schopná ani jako se přikrýt doma peřinou. Jo. Pořád jsem byla Hmm. odkázaná na ty rodiče, kteří se tu o mě Hmm. starali. Takže já jsem ležela, opravdu bolelo mě celé tělo úplně šíleně. A já jsem si pořád v duchu představovala, jak je léto a já stojím na zahradě nebo sedím na zahradě a můžu se hejbat. A a jenom jsem chtěla říct, že jako i tohle se potom stalo, jo, že pak, jako když jsem stála na té zahradě a zjistila, že se můžu hejbat a že je to přesně to, co jsem si před tím půl rokem třeba představovala, tak to bylo nádherné.
A je to něco, co taky přišlo až skrze tu nemoc, nebo tady tu zkušenost, nebo je to už něco, co jsi jako praktikovala dřív? Já jsem třeba dřív jsem se učila kvantování, Mhm. ale uh, myslím, že teď jsem si to jako hodně prohloubila, jo? Že teď jsem přišla na to, že to potřebuju cítit v tom těle, Mhm. opravdu tu radost, jakože se přenesu do pozejtří a, a už vím, že zítřejší, nevím, velká zkouška nebo kontrola u doktora dopadla dobře, tak já už jsem v tom pozejtří a už tady bouchám šampaňský a už to v tom těle opravdu jako cítím. To Mhm. je jedna velký rozdíl. A druhý, že to dělám jenom kvůli tomu pocitu aktuálnímu. Nedělám to kvůli tomu, abych koukala, jestli už je pozejtří a jestli opravdu jako už se mi to vyplnilo. A, Mhm. ale dělám to, protože teď je mi dobře. A je mi vlastně jedno, jestli je mi dobře z té představy nebo z té reality, protože pro mě je to Mhm. vlastně jako stejně pravdivý Mhm. obojí. Super. Když zmíníš teďka to tělo, tak pojďme se na chvíli zastavit u toho těla. Jak si to svoje tělo jako prožívala vlastně před tou nemocí, protože ta nemoc ti asi přinesla, nebo popisuješ tam jako opravdu obrovskou bolest, kterou si jako málo kdo z nás asi dokáže představit. Takže najednou si jako by byla hozena takhle do silného prožitku toho těla. Jak jsi ho prožívala předtím? Eh, Já jsem ho asi moc neprožívala právě. Mm. Já jsem ho používala jako Mm. takový dobrý stroj, který vlastně krásně funguje, dokáže Mm. neskutečné věci a Mm. vlastně jsem ho pořád jako šroubovala. Já si Mm. myslím, že souvisí i s tím stylem života, že vlastně pořád jako, jak mám v tom podtitulku té knížky Příběh ženy, která mistrovsky uspěchala svůj život, eh, tak to je ono, že já jsem vlastně celý život měla v sobě pocit, že, že bych jako měla být šťastná. Počítala jsem s tím od malička a ono to tam furt nebylo, jako takový to hluboký štěstí. To venku, to Mm. okolní, to jo, OK, ale pořád se jako nedostavoval ten můj pocit. Tak já jsem si pak říkala, tak já asi dělám něco blbě, tak já se prostě musím snažit víc, jo. Mm. A všechny ty věci, které mi dělají radost, tak jsem jako šroubovala víc a víc, jenomže prostě mě třeba baví běhání, jo. Takže jsem dokázala, nevím, jsem odběhla maraton a odpoledne jsem tady šla s dětma smažit řízky a pak jsme šli do bazénu, protože děti chtěly na tobogán, jo. A takhle Mm. jsem měla spousty let a to tělo jsem úplně ignorovala a jenom jsem ho jako šroubovala. Mm. Takže asi nemůžu říct, že bych ho dřív nějak vnímala. Jasně. Mm. A to je taky něco, co si teďka držíš jako dál. Strašně se mi líbí na konci té knížky, jak jako mluvíš s tím tělem a jak mu tam dáváš takovou, jako takový vyznání, nebo to se mi jako fakt moc líbilo. Protože to je taky jako něco, co moc neumíme, jako my to tělo přesně, jako jsme, jako spíš ho vnímáme skrze tu bolest, než skrze tu radost, jak říkáš, to se mi moc líbí, jak jsi popisovala, že jsi to fakt cítila v tom těle, tu radost z té představy. A no, uh, dá se tohle nějak jako naučit, aniž by člověk musel projít až takhle extrémním prožitkem? Já si teda myslím, že jo. Snažím se to jakoby předávat, ale někdy to asi, no, někdy prostě člověk potřebuje jakoby až takhle nafackovat. Hmm. Možná jak možná kdybych jako poslechla dřív, tak určitě Hmm. tam byly jako menší facky, že nemuselo přijít zrovna, nemám pocit, že mě přejel buldozer, jo, že jako kdybych Jasně. cítila ty facky dřív, tak mě to nemuselo takhle převálcovat, ale jako pořád věřím tomu, že to člověk může zvládnout i bez tady té zkušenosti, vlastně i proto jsem napsala tu Mhm. knížku. Já nemám pocit, že jsem ji napsala, mám pocit, že ona tak jako vznikla sama. Hmm. A já Hmm. jsem si to ani nestihla užít, to její psaní. Ale že tím, že jsem celý život psala a pro klienty, byla jsem copywriter, psala jsem články, Hmm. časopisy a tak a vlastně věřím tomu, že psát umím, že umím dát do slov ty emoce a pocity, tak proto jsem tam dala tady tu zkušenost, která sama o sobě je tak silná, že i když je přenesená do té knížky, tak pořád jako věřím tomu, že to dokáže.
Že to Mhm. jako dokáže zprostředkovat, že člověk vlastně, když to čte, tak si to dokáže jako prožít a i když jenom částečně, tak že je to dostatečně silný, aby si Mhm. uvědomil, že chce dělat třeba něco jinak. Jo, určitě. Mě ta knížka zrovna zastihla v takový jako den, ten jeden den, co jsem ji četla, tak to byl zrovna den, kdy mi vlastně jako nebylo dobře. Řešila jsem si tady, jsem si myslela něco jako hroznýho, jo. A pak si člověk začte tady do té knížky a říká si, Ježíš, co řešíš, prosím tě. Jako buď ráda, že tady jako seš a dejcháš a najednou vlastně ten můj problém mi přišel úplně prostě jako nepodstatný a byla jsem schopná si na něj povznést okamžitě. Takže to je určitě podle mě jedno z těch poselství, které ta knížka přináší. Můžu ti do toho ještě skočit? Mm. Jo. Jak Mm. říkáš, povznést se na ten problém, tak já třeba jsem se snažila celý život se nad svoje problémy povznášet, ale mám pocit, že kvůli tomu jsem je pak jako dost přehlížela, jo. A Mm. že teďka Mm. vlastně eh, se třeba v souvislosti s tím tělem a s tou bolestí, když o ní mluvíš, tak já se nad to jako nepovznáším. Já prostě, když se bouchnu do ruky, tak vnímám, že mě bolí ta ruka, ale zároveň v tu chvíli si říkám, hele, já mám druhou ruku a ta mě nebolí a já jsem tak ráda, že mě nebolí a pak mám dvě nohy a ty mě nebolí. A najednou si uvědomím, jako, že mám plíce, srdce, mozek, ledviny, jako takových věcí v tom těle funguje a nebolí mě. Že jako klidně můžu věnovat pozornosti bolavý ruce, ale zároveň si myslím, že by měla dostat pozornost i ten zbytek, který je úplně skvělý. A že tím se to tak jako hezky vyváží pro mě, že pak jako tu bolest asi přijmu s nás. I když tím Mm. tak samozřejmě dost prudím svoje okolí, jo, že když se přijdu stěžovat, že je něco bolí, tak to není odpověď, kterou by chtěli slyšet. Jasně, v ten moment, no, jako teďka s těma nemocnýma, že jo, tak přesně, jako ty nechceš v ten moment jako slyšet, no, si za to můžeš sama, že jo. Ale když už jsme to teda nakousli, je to teďka taková otázka, kterou vnímám jako v tom ovzduší, v těch médiích a tak, takže bych ti ji ráda položila. Mohla jsi se za to sama teda? No, určitě, jako mě nenapadá jiná varianta, jak by to mohlo být, jo. Teď přemýšlím, co by mohlo být jiná možnost, jako přece mi nikdo jiný nespůsobí moji nemoc, Hmm. než to, jak žiju a, a jak se chovám k tomu svýmu tělu nebo všem těm tělům, který máme, nevím. Hmm. Takže, no, jako nedokážu si to představit, věřím, že se mi to stalo kvůli tomu, jak jsem žila, jak jsem se chovala, co jsem dělala. A myslím si, že jako to, že jsem se z toho dostala, tak je, já, nechci říct náhoda, teď se do toho zamotávám, že je to prostě, že ta moje duše tady chtěla zůstat a stejně tak ale jako chápu, že někdo jiný si tam může za svoji rakovinu a ta duše už tady zůstat nechce, protože prostě má jiný plány Mhm. a, a přijde mi to úplně jako vyrovnaný. Jo, že to není nějaká moje zásluha, že jsem tady zůstala, protože jsem se opravdu chovala stejně blbě jako všichni ty, kdo tu rakovinu měli. A jenom Mhm. protože že ta duše měla jiný plán, tak jsem tady. Mhm. No, tak ty už nejsme moc pokračovat. Um, hmm. Tak pojďme to teďka vrátit trošku na zem. Ty jsi tady a my jsme moc rádi a přinášíš nám všem jako velké poselství skrze tady tu svoji knížku Noci mojí smrti. Já když jsem to viděla poprvé ten titul, tak mi to furt jako v té hlavě jsem říká, jak, jako Noci mojí smrti, víš, furt jsem říká, to je nějak blbě vyskloňovaný, nebo proč jsem to tam jako nechápala. Ale pak, když jako čtete tu knížku, tak jako pochopíte vlastně ten název. Kde si tu knížku můžeme koupit, nebo kde ji seženeme, kde si ji můžeme přečíst, jak se k ní dostaneme.
Eh, Knížka je normálně v knihkupectvích, je k dostání. Mhm. Je na e-shopu a je tam proklik z webu www.marta-v.cz Mhm. a je tam vlastně, tady na tom webu je i ukázka, takže se tam dá někde odkliknout, že chci ukázku a ta ukázka je prvních, nevím, 20 stránek. Já jsem nevěděla, co mám dát jako ukázku, tak jsem to švihla od začátku. A vlastně je to dobrý, že si jako člověk může udělat názor a pak už jenom pokračovat tou tištěnou knížkou. A jinak k tomu názvu. Já vůbec taky nevím, jak vznikl. Aha. A, a knížka měla pracovní název Kniha kouzel a zázraků. A to jsem Mhm. tam měla jako hodně dlouho. Mhm. A Mhm. taky nevím, kde se to vzalo a nechtěla. Přišlo mi to, že to opravdu jako sedí. A no, nakladateli to tak nepřišlo. My jsme měli spoustu rozepří a tohle byla jedna z nich. A jo, souhlasím, že by to znělo jako pohádka. Takže potom někde vylezl tady ten název. Mhm. Já tě za chvíličku poprosím, jestli bys nám kousíček nepřečetla, nebude to začátek, bude to vlastně konec, ne úplný, ale skoro ke konci, moje oblíbená pasáž, jedna z mých oblíbených pasáží. Ale ještě vlastně bych to k tomu vzniku té knížky chtěla říct, nebo vypíchnout jednu věc, která mi přijde zásadní a četla jsem ji vlastně v tom úvodním dopise, který ty k té knížce dáváš a vlastně už mě rozpakal ten úvodní dopis, jo. Že vlastně ty jsi měla jako tu touhu napsat knížku už velmi, velmi dlouho, měla jsi nějaký sen, že ji jednou napíšeš, ale furt si čekala na nějaké to opravdu jako nosné téma, které by si mohla do té knížky promítnout a které furt jako nepřicházelo, nebo ty si měla pocit, že furt nepřichází, až teda ti přišla do života akutní leukemie, o které si teda potom tu knížku napsala, ale to mi přišlo jako taky jedno z hezkých poselství, že jako pojďme si ty sny plnit teďka, hnedka s tím, co jako zrovna teďka máme, nemusíme čekat na takovéhle jako životní zvraty, ale můžeme začít něčím malým klidně. Určitě, protože jako nikdo jiný to za nás neudělá. Hmm. A, a když to nezačneme dělat teď, tak OK, můžeme to začít dělat za rok, ale nevím, jestli za rok budeme mít víc času nebo víc síly a že lidi často asi odkládají spoustu věcí třeba na důchod, že budou, nevím, cestovat, utřídí si fotky a tak. Tak já jsem teď v invalidním důchodu. Můžu vám říct, že člověk nestihne vůbec nic. A ještě navíc mám mnohem méně síly, než Hmm. když si to jako plánoval. Mhm. Takže za mě, pokud se můžu přemluvit, tak prostě ty sny je potřeba plnit kdykoliv to jde a přesně nemusí to být ty velký hned, jenom jako kousíček, ale vlastně kdy jsou naše, ostatním na nich nezáleží, takže každému je jedno, jako jestli mě se splní sen nebo ne, protože to je můj sen. Takže když to nezačnu jako aktivně dělat a plnit si já, tak se to nestane. A teda jako já si je teď plním hodně intenzivně a hodně si jich plním a musím říct, že je to krásný, jenom to jako si je plnit. Je to nádherný a často to pak ještě ta realita je mnohem hezčí, než si člověk jako dokázal vysnít. Jsem z toho úplně pav občas. Já jsem teď měla křest knížky Mhm. a, a to, když se mě pak ptali, jaký to bylo, když se mi takhle splnil sen, tak opravdu Mhm. to bylo ještě hezčí, než bych si kdy jako dokázala představit. To prostě vůbec jako ty okamžiky nedají popsat. Mhm. Takže jo, stojí to za to určitě. Prosím vás, dělejte to. Ještě nějaké poselství, které jsme nezmínili, který máš pocit, že by tady ještě jako teďka mělo zaznít? My jsme teda jako zmínili jenom jako zlomek toho, co je v té knížce, ale není potřeba tady říct všechno, protože ta knížka tady je pro vás, abyste se do ní začetli a načerpali z ní to, co právě teďka ve svém životě potřebujete. Ale máš pocit, že ještě něco by si chtěla dodat, než tě teda poprosím o tu krátkou ukázku z tvé krásné knížky? Mně ještě napadá, že občas se lidi bojí, že ta knížka bude jako moc těžká nebo Mhm. temná, náročná, bolavá. Je tam jako hodně bolesti, hodně strachu, Mhm. ale
já si pořád myslím, že je krásná. Pro mě pořád je jako v celku hezká. A vlastně, co mám reakce od lidí, co to četli, tak když jsem dostala třeba prvních, nevím, 20-30 zpráv, tak já jsem na to koukala a měla jsem pocit, že každý četl něco úplně jiného, jo. Mám taky. Někdo mi psal, to je super, jak je to o, nevím, síle lidského třeba myšlení, vědomí a tak. A druhý tam četl, že je to jako, že je knížka o depresích, jo. Další jí měl o bolesti a někdo jiný jí měl zase jako o vděčnosti a radosti. Prostě úplně, takže já už to neřeším, nedokážu říct, o čem ta knížka je, protože pro každýho je o tom, co jako potřebuje. Přesně. Každý si tam, jako, a věřím, je to tak jako silný téma, že každý si tam najde pro sebe to, co zrovna teďka potřebuje. A ještě zase, kdybychom to trošku vztáhli na zem, ta knížka je skvěle napsaná. Kromě toho, že je to prostě hustý příběh, hustý téma, tak je jako, fakt jako krásným stylem napsaná. Takže fakt jako klobouk dolů, moc se mi ten tvůj styl líbí, těším se na ty další knížky. Myslím, že nemusí být už na takovéhle jako drsná témata, těším se na nějaké jako sci-fi nebo fantasy, ale máš moc hezký styl psaní, takže se to, jako čte se to dobře, i když je to samozřejmě jako je to těžké téma, ale teďka tady do toho období já teda hodně vlastně se tu cykličnost vnímám ve všech oblastech a i tu cykličnost roku, takže já čtu jiné knížky na podzim, jiné na jaře a tohle mi přijde teď jako úplně ideální knížka do těch podzimních dnů, protože tam právě je příslib toho, že to světlo zase jako vysvětne, zase se k nám vrátí a nebude to tak dlouho trvat. Takže poprosím tě, přečteš nám teda ten kousíček s hořčicí, co mám moc ráda. Nejsi teda jediná. Občas mi lidi píšou, že se na mě vzpomenou pokaždý, když jdou nakoupit. Máš narozeniny. Nevíš jistě, jestli 43. nebo teprve první. Nezáleží na tom. Ve skutečnosti máš každý den pocit, že máš narozeniny a měla bys slavit. Za každý den jsi a budeš vděčná. A vůbec není potřeba hledat důvod k oslavám. Důvod je prostě ten, že jsi tu. Gratuluju. Ne každý tu totiž je. A tahle obrovská vděčnost, to už si necháme, jo? Nebo ještě líp, budeme ji ještě zvětšovat. Budeš neskutečně šťastná a vděčná za každou kapačku, kterou už máš za sebou. V září, když se budou chýlit ke konci, budeš mít pocit, že praskneš vděčností. A stejně tak, až ti po té poslední vytáhnou dlouhatánský katetr z ruky a ty se budeš moct normálně umýt nebo obléct. Až ti dovolí skončit s injekcemi do břicha a nahradí je prášky. Každé ráno budeš vděčná, když otevřeš oči a zjistíš, že máš celé své tělo, že ti nic nebolí a vše funguje tak, jak má. Budeš vděčná za to, že ses mohla nechat vzbudit budíkem, že můžeš. Budeš vděčná, že můžeš tahat své rozespalé děti z postele a popohánět je, aby stihly školu. Najedeš do zdánlivě stejné rutiny jako dřív, ale bude to o tolik jiné. Hluboko v sobě budeš mít vzpomínku na nemocnou paní, která ve 3 ráno stála v setmělém pokoji a hltala každou známku života za zamčeným oknem. Tvé tělo si tu její touhu v sobě ponese už na pořád. Touhu moc se vrátit do života, postarat se o sebe, být v jedné místnosti se svými dětmi, nebo jít ven do přírody. Už moc dobře budeš vědět, že nic z toho není samozřejmost, že je to dar. Postupem času zjistíš, že ze svého slovníku pomalu vypouštíš slovo musím. Ráno se vzbudíš a synovi oznamuješ, že musíte stávat z postele. Hned tě ale zaplaví vlna vděku a ty se opravíš. Můžeme vstát. Máme zdravé tělo a nohy a můžeme vstát z postele. Jindy tě při pohledu do lednice napadne, že musíš koupit hořčici. Kde pak můžu koupit hořčici? Můžu se obléknout, jít do obchodu a zase se vrátit. Brečíš dojetím a celý den se budeš rozplývat nad tím, jaké máš štěstí, že můžeš jít koupit hořčici. Moc děkuju. Moc děkuju za to, že jsi
přeju ti ještě spousta napsaných knížek, spousta splněných snů, spousta krásných okamžiků v životě. A tohle bylo krásné poselství na závěr. Takže pojďme teďka s radostí a vděčností si všichni koupit tu hořčici. A tohle byla Marta a její noci mojí smrti. Kači, moc děkuju za pozvání a za krásný povídání. Děkuju. Já děkuju. Děkuju. Ahoj. Ahoj.